Takže je středa a je čas na další challenge. A to je melonový challenge. No. Ty se tady dostal. Mezitím, než to rozbalím. Logika. Tak si řekneme, o co v tom jde, Zuzo. Já ani nevím, proč to, jo, takže. Protože je jaro, nikde nemají melon. Když už ho nikde mají, tak ho nikde nemají půlku. Kupovat celý melon je moc drahý. Tak... To voní. To voní jak dýně. Dýně jsem nikdy neměla. No a jde o to, že... Proč už neříkáme jde o to? To říkáme v každém druhém videu. No a vlastně budeme muset sněst. Nejde o to, ale budeme muset sněst. Prostě čtvrtku melonu. Bez ruk. Až to rozbalíme. Já to rozhodnu. Ne já. Já. No, melon, ty máš mi v to, si naser. Zabiju tě, ale vezmu si melon. Ne, takhle vole, ty jsi nikdy nekrajela. Takhle snad. Ne, takhle. Takhle. A navíc budeš mít větší. No, ty bych měl ještě menší. Ale moje. Co si smí? No, dělej. Máš to? Tak jdem na to. Hej, ale tak, ty jsi hrozná sračka. To mi říkáš po několikrát, já ti říkám, že to vím. Jdem. A jdeme to sněst úplně bez ruk. Ale budeme to držet, protože nemáme stůl. A tu máš půjčku. Vyteče ti to. Tak. Jak to máš jíst? Takhle. Zuzano, vyteče ti to. Ale. Tak počkej. Chápeš? Prej, počkej, já jsem to, že... To asi Bibliu. Měj na můj ksicht. To je jako... Posuň se zpátky. Jako už hodně talíř. To je tak odporná věc. Jo, chudá. A to kousnou. Ty máš už mokrý pásy. Fuj. Takhle bych se chtěl stylovat vždycky. Dovedě si představit, kdybys neměla ruce. Zuzno, vyteče ti to, budou se tady vytírat. On to mi dá, ne?
Zvědavá, jak budu jíst ty více. Takhle nějak? Žádám kubíčku. Ale to je. Fuj, to je hnusný. Stačí to takhle? Ne. Jsou kurkou. Ty si umýváš vlasy. Melonový šampon. Jsem přišel jak toto, držet si to bradou. Aha. Já to používám. Mi teďka nikdo nepřijde. Solničko znám svítí. Vidí pořád. Zuzo, pak to utřeš. Já ne. Což tě všechno ví. Tak jako chápeš, ale... Je v tom prostě není. To nateklo do nosa. Stačí to už. Ne. Až jak jako. Ten prostředek. Fuj. A neotočí mě tam. A dávej to na Facebook. Jsem tu bude na netu. A mi to jako ochutnávku. Ochutnávka. Ochutnávka. Já si v tom vrátím brádu. Už stačí. Až jak potom asi mě už to nejde. Už to jenom otírám bradou. Mě to bude vidět. Myslím, že i kdybych tam nešel vidět, tak vůbec nic neškodí. To ne. Nestačí to. Ne. Stačí? Díky tomu vlastním věci, které bych normálně nikdy nesněl. Přesně. Stačí. Ještě tady máš kusek. Ty máš říkat. Už to ale nejde. Ale dojíš to. Ne, ty taky nedodala citron. Protože mi nechutá. Mě tohle taky nechutná.
Hej, jako, ale jak tam a sníš to uprostřed, ne? No fajn, tak Zuzana vyhrála. Ale vypadám hezčí. A co? Hlavně jsem vyhrála. A ještě jméno v japonštině. Zi do zi. Zi do zi ka to ka. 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 Počkej, já nevím. Takže se s vámi loučíme. A zítra. Těšíme se.